Lékárna v trávě. Popenec obecný. Je výborná léčivka. Má jemně kořenitou vůni. Obsahuje silice a třísloviny. Je skvělý na dýchací cesty, trávení a detoxikaci. Suší se na stinném vzdušném místě. Rozprostřený v tenké vrstvě. Hlavně listy, mladé výhonky z kvítky. Já suším v autě. Přijde mi to úplně nejlepší. Přijde mi to podobné, jako když naše babičky sušily bylinky ve starém domě někde na teplé půdě. Popenec můžeme využít na čaj, na koupel, jako koření do kuchyně a možná i spoustu jiných využití. Já jsem se zaměřila na čaje. Čaj pomáhá na kašel a zahlenění. Ve směsi se může přidávat a pomáhat také na játra, žlučník a trávení. Popenečný čaj, popencový čaj, základní recept. 1 lžičku sušeného popence, nasekaného, hlavně listy a květy a 250 ml vroucí vody. Postup. Bylinku dáme do hrnku nebo čajového sýtka. Zalejeme čerstvě vroucí vodou. Překryjeme a necháme luhovat 10 až 15 minut. Scedíme a pijeme teplý. Můžeme osladit medem nebo přidat citron. Dávkování a doba užívání. Při kašli, zahlenění nebo trávicích potížích 2 až 3 krát denně šálek čaje. Minimálně 2 týdny v kuse. Potom musí být pauza. A preventivně, dávkování preventivně nebo pro jemné čištění těla. 1krát denně po dobu 7 až 10 dní. Popencový čaj je jemně aromatický a zemitý, někdy mírně nahořklý, ale velmi léčivý. Můžeme čajíček ještě kombinovat s jinými bylinkami. Chtěla bych tady uvést popencovou směs na kašel a průdušky. Samozřejmě jsou to sušené bylinky, takže budeme potřebovat sušený popenec 1 díl, mateří douška 1 díl, divizna květ 1 díl, šalvěj půl dílu, ale šalvěj se nepoužívá na dlouhodobé užívání. Lípa, květ, půl dílu. Používáme takto. 1 lžičku směsi zalijeme 250 ml vroucí vody, luhujeme 10 až 12 minut. Scedíme. Pijeme 2krát denně při potížích. Pomáhá uvolnit hleny, uklidnit dýchací cesty. Tak a ještě bych tady měla jednu směs a to je směs na trávení a očistu těla, což je teďka na jaře velmi důležité. Takže zase sušené bylinky. Popenec 1 díl, pampeliška, list nebo kořen 1 díl, máta 1 díl, řepík půl dílu, fenikl nebo anýs, špetka, podpora trávení a příjemnější chuť. A používáme to takto. 1 lžičku směsi na 1 šálek.
zalijeme vroucí vodou, louhovat 10 minut. Pijeme 1 až 2krát denně, ideálně před jídlem nebo večer. No. A ještě bych chtěla dodat, že popenec se může použít také v kuchyni na bylinkové máslo, pomazánku s tvarohem, můžeme do ní přidat popenec. Můžeme popenec přidat do polévky, do nádivky, můžeme ho přidat do jarních salátů s jarními bylinkami. Můžeme si udělat popencový ocet společně s pampeliškou. Je opravdu tady bohaté využití. Ale říkám, já se zaměřuji letos na čajíčky, které můžu uchovat celý rok a používat je pro zlepšení svého zdraví. Takže opět je toto video udělané v rámci bylinkářky Šárky. Mějte se hezky a mějte hezký rok.